Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Já vím, v pátek nebyla žádná prasárna a já se za to strašně moc omlouvám, protože se mi nakupilo strašně moc věcí a já byl v časovém presu a vůbec jsem nic nestíhal. To znamená samozřejmě ani natočit páteční prasárnu. Ale jelikož samozřejmě nám přišel objekt 780 a já jsem o něm věděl, že přijde, tak jsem jako tak číhal a čekal jsem, kdy se objeví právě nějaká dobrá gamesa, nějaká prasárna s tím strojem a zároveň, že si ho jako představíme, ukážeme a tak dále. Já jsem samozřejmě měl už čas na streamu se s ním potkat, malinko jsem se s ním mordoval, hlavně jako zepředu, než přišel teda PIS a řekl mi, že to hraju jako ků. A vysvětlil mi, co, jak, kde, proč. No, takže, tady vidíme full desítková hra, tady klasická jako pozice, ale tady bych možná jako typoval, že by měl najet asi stroj, který má lepší depresi. Tady to myslím, že má nějakých sedm nějak tak. Víte, že v podstatě teda jako bereme kramle, protože nemá smysl tady zůstávat, když tam úplně ne to. Myslím si, líbí se mi, jsem tak koukal, že 267 na základní munici je docela jako fajn, jako není to vůbec jako špatný, to se mi docela páčí, to je fajný. Tak, tady vidíte, že jsme tady jako píkovali na to 5Ačko, ale bylo tam samozřejmě připravený i to E-kilo. E-kilo by mělo být vystřelený, my tam teda, pojď. Dělej, vanička. Krásně, E-kilo nás znovu cinká. Tady ten stroj, je pravda, že já tam měl jednu bitvu, kde jsem se na něm vylámal jako extrémně jako zuby. Pojď, tady ta vanička, prostě nebudeme mít problém. My jsme si samozřejmě neřekli, jak to má na tom AP-cerku 311, no a 530 alfička, což je samozřejmě krásná práce, když jste viděli v porovnání, jsme tam dokázali narvat i 615 do toho E-kila, což je samozřejmě totálně vražedný. Co se týká nabíjení, tak tenhle ten stroj je kolem 11 vteřin, když to fakt jako prostě vytuníš, podle mýho by to šlo ještě pod 11 vteřin, když tam prostě naházíš bony a takovýhle kraviny, ale takým tím klasickým vybavením myslím, že to je lehce nad 11 vteřin, jo, ventilace, stabík, nabiják, bratry a tyhle ty kraviny. Další věc, na kterou jsem byl upozorňován, teď nechápu, proč ten kran na nás zbytečně střílel, jako nabíjení, zásobník, a takhle si jako zbytečně, no, OK, třeba musím to, jsme mu tam nějak jako vyjížděli a mu se to jako nelíbilo, se jako účast stává, když je někde, a to za to prostě podle mýho člověka ani jako nemůže, že jo, každý chce být nějakým způsobem jako dravec a získat z té bitvy samozřejmě co možná nejvíce. Líbí se mi samozřejmě mobilita tohoto stroje, ta jako ve výsledku vůbec není špatná. Trošku v některých jako věcích ty zahleme, hezky. No krásně jsme se takhle chytli toho mouse, bohužel teda samozřejmě čip na nás byl připravený, takže nám to tam samozřejmě poslal, my jsme tam vyjeli tím předním kolečkem, tak tam se samozřejmě není sebe menší problém. Tak, tady zkusíme samozřejmě celé tohleto objet, tak aby jsme se jim dostali dozad, kde bychom je měli jak na talíři a to samozřejmě chceme. Takže abych se vrátil zpátky, ta mobilita, super, vypadá to, že i chování děla je celkem úplně easy peasy. Tady zdůrazňují všichni, že dávat pozor na vaničku. Jako s lepšíma nábojema to dokážete penetrovat, ale není to taková ta stabilní jako jistota, kde prostě jako dotáhneš vanu a penetruješ, takže na tu vaničku pozor. A pokud budeš chtít střílet na kopulku, tak na tu prostřední, jo, já jsem střílel na tu vlevo, jak vidíte, a tam byl problém. Tak, tady si vybíráme teda mouzíka, protože samozřejmě už jsme ho měli na ránu, tak proč se samozřejmě nezbavit děla, kdy tady takhle budeme moc krásně teda samozřejmě, ten čív ten je jako v pasti, jako ten tady toho už moc neudělá, takže 556. No, pak má to slabý boky, na co mi bylo jako upozorňováno, že když to trošičku jako přeuhlí, tak tam by nemusel být úplně jako problém. Víte, že se snaží frajer jako mrzasit, ale posíláme mu to tam. Budu moc rád, když mi napíšete, jestli jste ho koupili, v jakém poměru jste ho koupili, protože tenhle stroj šel koupit. No, tak tahle byla krásná rána. V jakém poměru jste ho koupili, kolik kreditů, kolik volných a tak dále, na to jsem samozřejmě moc zvědavý. Já, pokud se ptáte, tak nemám tenhle ten stroj, nestihl jsem ho koupit, nebo nestihl. Vlastně já jsem jako na něj zapomněl, jak jsem říkal, já měl jako dost práce a vodku v tu chvíli šlo trošičku jako mimo, takže jsem absolutně, když tohle mohlo být ve čtvrtek, nebo kdy to mohlo být, teď si nejsem jistý, tak by jako zabitý, vůbec úplně mrtvej na spodek.
Tak tady krásně, že jo, vidíme prostě tu E50. To je škoda. Chápeš, na poslední vteřinku, když už prostě si říká, že to je rána úplně jako dubučku, že mu dáš prostě facáka. Tak frér akorát tu věž otočí a tenhle, ne, dobrý, dobrý, najel nám tom zpátky. Jsem se bál, že i tenhle ten týpek bude mít to štěstíčko a stihne nám zajet. Tak pohodě, vidíte, že nám tam vyskočil nějaký spotáž do toho grilliáše, tady držíme na tom, nice, tady vidíte, prostě, když to hrajete na ten Haldown, tak tam ten stroj bude samozřejmě velice, velice silný, jako třeba jako IS-7, jen si myslím, že tohle bude asi jako trošičku jako schopnější stroj než IS-7, i když co se týká penetrace, tak myslím, že je jako stejná, 311 je podle mě jako identický, i s těma AP-serkama. Tak, tady výborně, frajer celou dobu na nás kouká a pak z ničeho nic se prostě jako rozjede a ukáže nám bombu. Věř, nám to samozřejmě nevadí, ale mě by zajímalo, jaký zkrat v mozečku mu tam musí jako probíhat, když tohle prostě frajer najednou jako udělá. To je jako vtipný. Jako asi bychom ho stejně jako bacili, že jo, z největší pravděpodobností, ale těžko říct, no, jestli jako zkusit, nevím. Tak, jinak vidíte, že během té doby, co já tady vyplácám nesmysly, tak už tam máme skoro 10 000 damáž. A když se podíváte na poměr HP, tak oni mají, ještě jim zbývá téměř 10 000 damáž. Takže to, samozřejmě tohle je velký kandidát na to tady udělat neskutečnou pasek. Tak vidíme, že zádu se spokul Leopard a tamhle prasátečko. No hele, krásně takhle dobučku, kdybychom mohli, ale... bohužel už se začal moc otáčet, ale jako ještě jsem tý ráně stále jako věřil, že jsem si říkal, že i když se začínal otáčet, takže bychom ho ještě krásně jako mohli nakouřit. Ale samozřejmě, když se otočí chaloupa k nám, tak ho bude rvát někdo jiný. Tak tady zkusíme samozřejmě mu dotáhnout tu populičku. Bohužel tady přestřelený, přece jenom na tu vzdálenost trefujeme o hodně malou. Tak pojď, no, tak to dělá radost nám a my ho budeme moc típnout. Tam máme, tamhle E50, je tam vzadu ten Leopard a tady někde samozřejmě ještě ta E4, kde tě máme, kamaráde, kam si to zatáh. Tak hele, tamhle E4 spotnutá, dotahujeme, tady už nás samozřejmě kouří a my mu bohužel teda neprobíjíme tu vaničku, ale zároveň nás tady krásně viděl ten Leopard, takže tohle je samozřejmě nepříjemný. Možná tu E50, pojď, dělej. Má 502, co, dobrý den. No, tak je to dobře teda narval s tou E4. Pardon, omlouvám se. Vidíme ho nebo ne? Tak tamhle někde samozřejmě bude ten Leopard. Takže my ho bohužel asi jako nespotneme. Ale tak E4 stále tamhle načuhuje. Je vystřelený. Tohle je takový jakože... Hovno! No, tak jsme měli brutální štěstí. Jako netušil jsem, že by nás mohla teda trefit ta E50. Jo, tam jsem si myslel, že frajer prostě zalezli. Takže teď jsme měli neskutečný štěstí, že Leopard nás ve výsledku neprobí. Tak tady jsme si zkoušeli teda schodit ten strom, aby jsme znásobili kamo, ale víte, že to úplně jako nevyšlo. Strom se úplně nezřítil. Ale má tam jediná 300 damáž. Tohle ta E50 to mě jako překvapila. A hlavně, že se ani nespotlo. Já chápu, že on tam má asi nějaký bordel, že jo, podobí křoví, ale mě docela překvapilo. Tak, tam jim teda ještě zbyla taky 780. Takže určitě mi napište teda, jestli ten stroj máte, v jakém poměru jste ho teda získali a jak s tím ve finále jste spokojený, jo? A v čem třeba vidíte vy jeho plusy a minusy? Tak, ale, ty vole. Kamaráde, ta prostřední, ale blbý je teda, že se tady z ničeho nic prostě zjeví plná 780. Jako kde jsi byl, ty vole? A vypadá to, že on je, hraje nebo nehraje? Jo, asi taky ještě frér jako neznal, já přiznám se, já jsem byl stejný pako, taky jsem i měl tu právě tu druhou kopu. No, když se na to podíváte, tak ona to úplně výhra není, ale teďka... Nejít ten, pojď. Hele, tady myslím, že bychom měli, jo, pěkně jsme ho dípli. Bohužel teda vidíte, že ta naše E3 se tam jako, tak jako pustila, ale E4 si ho vypnula. Tak hele, takže ten plný týpek tady zřejmě nehraje. Tak třeba už ve třetice, tak ne. Bohužel, ale my ho ani netrefujeme, ne, na těch pár metrů. To je hodně nepříjemný. Hlavně máme poslední dvě APčka. A dvě Hčka, takže toho bych se samozřejmě jako extrémně bál.
protože když se na to podíváš, tak máš ještě 2500 damážu, jo. Tak E4, samozřejmě, když se k ní dostaneš jako bokem nebo dozad, tak jako tam Hčko jako v cajku. Leopard asi by mohlo být taky, já vlastně nevím, kolik má na tom Hčku. No, 65 mm, to taky jako, že není úplně Brutus. Jde asi 1800. Tak pojď. Výborně! Ty vole, mohlo tam padnout o trošku navíc, jo? Jsme bohužel nechali jenom těch 30 dvosů. Škoda. No ale my jsme taky teďka jako trošičku jako v pasi, že není úplně kam to, kam se jako pohnout. Tak vidíme, že Leopard možná se bude snažit odjet, takže tady bychom mohli zkusit tu ránu a vyšla nám! Tím posledním APčkem nám ta rána naštěstí vyšla. Tak, no jenom, že teď už nám bohužel zbývají jenom ty Hčka. A to už úplně žádná hitparáda není. No, nicméně, každopádně, že jo, viděli jsme teda, že E50 má pár hápek, Leopard pár hápek, to by teoreticky na to dodělávání těma Hčkama mohlo stačit. Tak. Výborně, Artinka, výborně. A teď co s tím Hčkem, kamaráde, no, co s tím Hčkem. Ale tak upůjte teda. Jo, výborně, tak vyšlo to. Našli jsme si slabší místečko, v podobě samozřejmě oranžády na tom zaměřovači. Ale, koho pak jsme to spotli, 2-6-1? Kamaráde, ty jsi jako... Teď jsem chtěl říct vlastně, že jsme to prošvihli. Protože jsme vlastně psali do chatu, že máme už jenom jeden náboj. Okej. A teď co, no? Jako pozor, ty dvě metka nás samozřejmě ještě můžou jako pěkně jako dostat, že? Teď je otázka, jestli jít teda přesně jako kepovat. Já to zrychlím. Jestli se dá vlastně z jedné strany, já... Ale. Takže pozor, takže E50 tam kepuje. No to znamená, že tam to střevo musí najet. To střevo tam prostě zákonitě jako musí najet. A E-kilo, tak výborně. Takže teďka kepujeme dva. A teď je to trošičku na tom střevu. Tak pozor, aha, takže... Nakonec Ferrari teda přestali kepovat. A uvidíme, jestli nás dokážou... to střevo tam stojí, ty vole, nevím, no. Možná to střevo mohlo najít jako lepší pozici, ale 15 vteřin, to by snad mělo vydržet. Teoreticky samozřejmě ten Leopard může přijít ještě zleva. A jinak to, jestli to kepovala, že ta E50, tak přijede prostě si heaven. Nicméně... Výborně, na kep to nakonec vyšlo, ale pozor, on se převrátil s tím střevem. Každopádně, tohle je win. A přes 13 000 damage a 8 klíčků. Pár neskutečných ran, hlavně tahle ta poslední na tu Artinu. Ty vole, to je prostě z otočky kopačka do ksichtu jako hovado. Nechám na vás. Tenhle ten stroj samozřejmě vypadá zajímavě. Nevím, jestli je nějakým způsobem přepálený. Tady vidíte prostě, že ta vanička. Takhle, já když jsem ho potkal s E5 340 na heatu, tak jsem ho do té vany jako páral. Jo, ona zase jako není úplně jako neprobitelná. Ale podle mého ze základní municí to bude takový jako, že cinkneš, probiješ, víš, cinkneš, probiješ, takže něco v tomhle duchu. Každopádně, když se ti nauhluje, tak tady do těch míst, popřípadě když to, tak ty boky jsou papírový, jo, takže když ho uvidíte víc stočenýho, tak určitě ho berte tady. Tady jo, tady pozor, tady by to mohli samozřejmě požadat už zase, že budete mít hity, ale sem do těchto těch prostor. A jinak nezapomeňte teda tuhle kopulku, já byl hloupej, pádal jsem tuhle, tam je jako 99%, že to jako neproběješ, takže tady tu kopulku, tu prostřední. Ok, no a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to emečko, takže je super čuper a Redly Waters, že jo, protože teda 8 kilíčků, zároveň jsme teda něco ocinkali a no, když tam budete schovaný ten Haldan, tak ono jako i na větší vzdálenost tu kopulku, já jsem samozřejmě říkal, trefujte tu prostřední, ale ono bude problém to trefovat na větší vzdálenost. Zároveň teda největší damážost, no a Top Gunost tam nesmí chybět. Suma sumárum teda 13 382, to je moc krásná damážost, druhý v pozici teda 9-2, E3, která tam samozřejmě dostala od tý
E4, a jinak teda jako to nestojí úplně za zmínku. Jejich teda objekt si nastřílel, ty vole, jejich kartinka teda si na to. E4 defovala, co jenom mohla, stejně společně teda s tou E50 a s tím Leopardem. Ještě tam vlastně přijela z druhé strany ta 780 a ta jejich tady, ta AFK, tak ta tam byla nafarmena. 33, 29, 24, to je asi relativně v pohodě, myslím, že to dělo se jinak chová za mě asi jako OK. Tady vidíte, že jsme docela slušně teda odcinkali, projeli jsme se, jdeme ještě do plusu, to je parádička, no a 3000 expů. OK, doufám, že se vám teda videjko líbilo, no a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa, po případě streamu. Mějte se krásně, zatím, čego!